v zřícenině hradu Borotín. Nacházíme na zřícenině Kozí hrádek. Červená lhota. Já se s tím mazlím. Teď to bude hezká fotka. Jak tě natáčím, můžeš zamávat. Zamávej. Říkaj ahoj, mami. Ne, já to chci udělat fotku. Chci fotku? Tak uděláme fotku, jo. Jo, aby mama viděla, že se že dneska nám škrábe stán. Jo, tak jdem udělat fotku. Tak právě opouštíme zřícedinu, na který jsme spali Vítku hrádek. Ahoj kamarádi, právě se nacházíme na Kaprounu a jdeme tam se podívat na železniční stanici. Jo! Jo! Najezdím, mámo.
Tak pane Černý, vyndejte toho psa už konečně. Jo, ale tak Lukáš si jde koupat taky. Pojď, Eddie. No, víš, že v odsákách páničkovi. Já mám půl hodiny u auta, jako než uskne, jako jo. Eddie, pášák! Sám si říkal, že se chce jenom napít, ne? Mně se líbí, jak on je, jak, mně se to hrozně líbí, že se nebojí vody, že je takový prostě správně outdoorovej. Vypadalo to odhodlaně, jako že chci za ním skočit. No, já vidím vodu a tam okamžitě musí skočit taky. Tak, záchrada psa. Proběhla samozáchranou naštěstí, jak je to dobré, můžeme pokračovat. Nacházíme se na hradě Landštejn. To se nedočkáte. Pojď. Starém městě pod Landštejnem na židovském hřbitově. Nyní se nacházíme na zámku Český Rudolec. Nacházíme se na zřícenině hradu Frenštejn.
kamarádi. Vyspali jsme se na zřícenině Freistein, máme zbaleno a pokročujeme dneska pomalu k domovu. Po cestě máme v plánu se ještě někde zastavit, takže ještě budeme pořizovat nějaké záběry. Nacházíme se na hradě Choustník. Mě nespadni. No pojď. Ty děláš video, jo? Jo.